taky jsem tady měl Andreje Babiše teda. Mě by zajímalo, kdyby přišel po druhý, tak jaká je jako strategie na něj, co byste mi doporučila? Já myslím, že to strašně záleží na tom, v jaké konstelaci ho zrovna zvete a k čemu. Co na něj platilo v jedné debatě, kdy právě bylo 9 těch kandidátů, že on neodpovídal na otázky a neustále se vyhýbal těm odpovědím, tak já jsem vystoupila z té své komfortní zóny a šla jsem a sahla jsem na něj, říkala jsem, vnímáte mě? Víte, na co jsem se vás ptala? On se mě lek a přestal. Že musíte asi udělat něco, co nečeká a pak se zastaví. Ale jako příprava na Andreje Babiše je specifická, tam musíte mít připravené přesné citace toho, co on kdy řekl a přesně to formulovat a zdrojovat. Všechny informace, které vy říkáte nebo na co se ptáte, tak musíte mít 100% odzdrojované.